nohy. Daj, pojď! Dej mu to už, ale netržujte to. Tak, to je ono. Davide, už tam nabíjí! Pojď tam, Volnej! Pojď, pojď! Dělaj! Hezky je tam. Hoty, pojď, Lotare, Dominiku, buď doleva. Vojto, pojď. Napadáme, napadáme. Pomoč tu, nebo no, hraj Kubo, hej to tam. Dobře. Buď to. Vystřel! Dobře, ale. Dobře, to bylo, dobře, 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 hoši. Pojď, Davide, sám se, čusí to, pojď, pojď, pojď. Tahej. To tam, Kuba. Malej Kuba. Vojto, zůstaň na podraženej, Vojto. Běžte tam! Vojto, no. Vojto, už to tref, prosím tě! To je jak když bába, ty ve! Nevadí, Hoši, nevadí, hrajeme! Jeď, Vojto! Jo, vlastně! Výborně, Filipe, výborně! A jedem, kluci! Už tady jsou... Sami, úplně sám, Davide, pojď si pro balon, sami, pojď sám. Kubo, roztáhni mu to nebo něco, udělejte nějaký pohyb. Jdi. Dobře. No co je? Pomož si Bojto! Do lajny. Pojď, dej mu Davidovi do lajny. Ale to je... David sám! Ježišmarja. Kubo, tam už je David. Pojď, pojď, Davide. Pojď. Pojď, David, David, volnej. Pojď, Davide. Kuba! Jo, výborně! Výborně, Filipe, rozehraný. Dobře, Davide. Jeden. Víte, proč se začalo? Pojďte sami teda, pojďte na to zkus. Jo, výborně, Kuba. Tak, hraj Vojta, tak, pojď hrát. Pojď. Tahej. Jo, výborně. Vysílejte. Pojď to zabojovat, dobře. Vystřel klidně. Dobře to připravil. No! Výborně, pojď doma, nemáš otevřenej, pojď! Peťo, před bránu nejeď. Výborně, pojď Petře! No! Dobře, ale dobře, Romane. Dobrá přihrávka, Vojto, taky, jo, výborně. Dobře, pojďte od sebe. Ne? Prosím, na tu pravou. Dobře. Dobře, Loty. Daj, Lotare. Lotare, udělej ho. No. Dobře. Výborně, Hoši. Pojďte markat, Hoši, ještě. Ne. Tak, no, Peťo, vystřel. Tome, zběhni si, prosím tě, na střelu. Pojď si tam zběhnou. Dominiku, hraj na jo. Jelej, běž, běž, Tome, začít si. Cílej. Hezky. Jo. No, vidíš to, Tomáš. David. Tak, pojď, Davide, pojď bráně blíž. Pojď. Pojď. Výborně. Ještě. Výhejte to. Dobře, kluci. Davide, to je špatná střela. Dobrá akce, dobře vykombinovaný. Dobře, Filipe, dobře tam. Dobře, Davide, hraj. Pojď, Davide, pojď. Nehraj. Ale to je na nic. Tohle to, to je, když mu to... Davide, hni se. Nebo no, Filipe, tak už sám. Dobře. Výborně, teď dobře jsi to vyřešil, dobře.
počítat, můžu víc do víc počítat. Ty vole, to je čvárna.